Ty vole, já mám ty pačesy, přátelé, kamarádi, čau. Hele, před chvilkou mi přišel balík a mám strach ho otevřít. Přišel mi od kámoše, kamaráda, který mi vlastně poslal jednu, já se omlouvám, tady není úplně ideální světlo, a který mi poslal jednu gamesu. Co to bylo? Ten mor, vole, jak tam ta holčina se svým mladším bráškou, to ještě jsem, kurňa, ještě jsem se k tomu pořádně nedostal, ale teďka poslední dobou jsem se k tomu nedostal samozřejmě z těch důvodů, že tady Dejzinka holčička nám rodila, bohužel předčasně, přítelkyni okradli a ukradli jako telefon a štěstí teda nic není, jen má vykloubenou ruku, jen tak mimochodem. Když bych zjistil, kdo to je, a prostě spousta věcí, takže je toho teďka hodně, ale už se to díky bohu snad doufám ustálo a už to bude jenom lepší a lepší, doufejme v to. Přece jenom vždycky, když je temnota a vše pod mraky, tak jednou to slunce vyjde, že ano. No a v neposlední řadě se omlouvám za můj ty vole zevnějšek, protože jsem před chvilkou vstal a probudil mě pošťák. Probudil mě pošťák Ondra, že tady mám balíko. Jsem říkal, hele, mě má přijít Death Stranding, ale ten mě má přijít jako za 2 dny. Balík je to ovšem. Takhle velký, takové, já se bojím, jestli tam nebude jenom bordel. Je to totiž kámoš, který mi posílá nějaké jako věci, prostě dohraje nějakou hru, tak mi ho pošle. A občas tam posílá nějaký pičoviny k tomu. No hele, takovýhle velký balík, já se bojím, že v tomhle obrovském balíku. Já si myslím, jestli on totiž dohrál hru Medieval, tak jestli tam nebude v celém tomhle balíku jen Medieval, ale ono je to těžký, čili bude tam i něco jiného. Každopádně se klasika, Karel Benda na ulice, to telefonní číslo a dole sépiák. Takže prostě už všetci mě tady zná jako sépiáka. No, budíš. Válka je horší. No a my si jdeme tenhle obrovský balík, který konečně otevřít. Transformer nůžky, jenom fakt teda zdůrazňují, že vůbec nemám tušení, co tam je, vůbec, jo. Já ani jako Lukášovi jsem neřekl, hele kámo, jako ať mi třeba, jestli by mi neprodal, jo, nebo tohle, toho Medievila, já ho dřív nebo později budu chtít jako hrát, dohrát. On to dohrá mimochodem na platinovku, ne asi během 3 dnů, tyjo, blázen. Takže, jako nevím, co tam bude, uvidíme. Tak, hele, balíček je otevřený, já to dám tady dolů, otevřu to a budu vám ukazovat, nebo ukážu vám, co tam je. Ježí Kriste, tady je koní hlava, dobře, dělám si prdel, koní hlava tady není, ale kundí hlava je tady. Dobře, taky kecám a mám tady, taky jdeme od začátku. Nějaký had. Menší had, asi mládě. To píčí krtku vzor, vole, co to je, dobře? O, pozor. On má Nintendo Switch a vím, že si koupil hru Luigi Mansion, nebo jak se to jmenuje. A třetí díl, což mu závidím, já tu hru úplně zbožňuju. A tady k tomu dostal takovýhle samolepky. Tak to dám asi malé. Ať si to někde nalepí na aktovku, do sešitu nebo tak. To, díky Luke, dobrý. Ale jako to malá z toho bude mít radost, jo, to je jako v pohodě. Ne. Kaufland. Platnost letáku odstřed 25.9. do 1.10. Krásný, to už je jenom měsíc starý, měsíc a půl. Ty prdoukáš, mají tam maso. Kurvy. Nějakou šunku, vole, na tu vám jebu. Krásný, díky moc, to si vystavím, to si možná zarámuju. Já aspoň je rozesmál, Lukáš, prostě teďka, ale to já tady vidím, že tady jsou věci, tak mimochodem já to jako beru od toho nejspodnějšího, ale víte co, teďka jak bohužel ty štěňátka, že jsme měli. A ještě prostě
dvě štěňátka umřely hned po porodu. Vy to asi víte z těch videí nebo, já nevím, nebo ze sociálních sítí. A jedno štěňátko nám umřelo až za 5 dní. Prostě 5 dní jsme se o něho starali, kojili ho, dokrmovali ho tohle. S Peťou to bylo hrozný. A den na to, co nám štěňátko umřelo, tak den na to prostě moje Peťa jde z práce a nějaký pičus si udrapne za ruku, vytrhne jí mobil. Ona se s ním ještě chvilku prala a uteče, ne? Peťa byla vlastně celý včerejší den na policii, přijela kriminálka, už ho hledá, já to. Prostě hrozný, a naštěstí díky bohu Petě nic není. Má teda jako zřejmě má vykloubenou ruku, jako to, což je bolavý, nepříjemný, ale jako víte co, já děkuju bohu, že i ten pičus, prostě člověk, co to udělal, doufám, že si zjistí, kdo to je. Ne, že bych ho zabil, já ne, někdo jiný. Dobře, to nechme být, ale díky bohu, že se nic nestalo, jo. Přece ten člověk mohl dát pěstí do obličeje nebo cokoliv to, prostě ukradli mobil, prostě mobil, dobrý věc, sice to je to drahý mobil, ale prostě hlavně, že jí se nic nestalo. A brečela teď x znu, že ano, brečela skrz štěňátko, teďka skrz tu krádež, skrz oboje a no, tak jsme furt spolu, jak se snažím rozveselit, tady vidím ty věci, já hlavně teda, no Peťa tady teďka v práci, snaží se nemyslet na to, ale konečně i mě Lukáš rozesmál teďka, tady se pičoviny. Hele, jedeme dál, já se omlouvám, tady si vylejvám srdíčko, omlouvám se, pokračujme. Máme tady, přátelé, dalšího hada. Ale pozor, ten je velký. Ten se jen tak, ty vole, nepíš, ty vole, a tak tohle je obříhat. Dobrý. A já už vidím tady ty věci, Luka, kámo, každopádně to jsi nemusel, díky moc, příteli. A já vám to tu samozřejmě ukázat, kromě Luigi Mansona, tady máme Rice, chipsy, co taky si rozjebaný, já jsem se, proč to tu podělal, si to navolní prázdně, a ty mám rád. Takže Pringles Rice, Fusion, dobře, díky. Tohle miluje Peťa, za to bude mít hodně radost. Rýsky má strašně rád, já mám teda taky rád, ale to nechám jí. Hele, oni tam jsou tři, tady čtu, takže no ne, jsou tam dvě velký, ne, tak dvě tam jsou. No to dám Peťa, jak se to spapinká. Další rýsky, tady tyhle jsem ještě neměl, a to, jo, měl, to jsou ty byly, ty mám hodně rád já, tak ty si možná ukradnu, ale jednu Peťa nechám, aby neřekla. Indiánky, jerky, samozřejmě. To tu nějaká mimochodem jsem měl, ten je hodně takovej zvláštní dobrý. To je pro mě, ale teď je taky dávno mi neřekla. Tady tohle zrní, to má ráda Peťa, to dám Peťě. Tady obal, to dám taky Peťě. Lukáš ví, že asi máme rádi rýsky. Každopádně díky, to fakt s Peťou si pochutnáme, jako zrovna to nám sedlo. Byli KitKat, zbožňuju, sežeru. Tohle vůbec nevím. Tak to okoštujem s Peťou na půl. Rošen, čokoláda a karamel, ale čokoládu i karamel mám rád. Tak to taky zvládnem s Peťou. Tohle taky vůbec neznám, ale jako oříšky, jako k pivu, ty vole, nebo co, oříšky, kdo by neměl rád, ty vole, oříšky. Sežereme. Ach, líbo by se kolety lumpiku. Fanta. Tady ta speciální edice Franty. Já jsem zkoušel celkově kupovat tady tyhle. Tuhle jsem ale neměl, což teda okoštujeme. A mě teda nejvíc chutná ta s limetkou. Ta je úplně nejvíc luxusní. Peťa tam má ráda nejvíc kaktus a ještě nějakou nevím co. Ale tohle vůbec nevím co je. Totok. Jsem mám tady blbý světlo, ale to vůbec nevím, co to je. Sour Buster, nějaký kundi tank, nebo co, candy tank. Budíš? Budíš, mňam, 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 to mám hodně rád. To si vychutnám. Ale tady začíná zaplňovat. Black mini filter, co to jsou cigára, vole? Nebo doutník? Nebo co to je, ty vole?
Je to teda německý, očividně, ale je to jako plechová krabička. A co v tom je? Z toho padá nějaký tabák nebo něco. Píči, jak se to otvírá, vole. Jo, tady je ten. Tady je nějaký kundichvist, nebo jak se tomu říká. To je pro mě úplně, prosím vás, španělská vesnice, nebo řecká, nebo mexická, protože já a alkohol, cigarety a podobně, to je úplně mimo mě. Píči, vole! Už. Fakt, že jo? Hele, fakt, že jo? To jsou... Hele, takhle to otevřete. A tam máte dvě řady takovejhle cigaret special. Tady vlastně, že jo, to a tady se to kouří. Já si doufám, a to přinejmenším budu kouřit, vole, z druhé strany. Každopádně to jako voní. Ale já jsem nekuřák. Ale tak to možná někomu dám jako darem, nebo něco. Do piči! Už se mě to jaksi rozjebalo v té krabice, ne? Dobrý. Dobrý. To můžu dát někomu darem. A jako mě to voní, ty vole, ten tabák, nebo co to je. Ta krabička se mi nelíbí, to bych si nechal, vole, nějaký tablety nebo něco. Každopádně díky. Pak tady máme trošku bordela. Další chipsoidy. Pálivý papričky. Rajčata a pálivý papričky. To má ráda Peťa. To má ráda takový pálivý věci. Dále zde máme KitKat. Tady tyhle jsem ještě neměl. To jsou nějaký... S čím to je? Jo, taky s nějakým máslem. Korny. Big Meal, ten mám rád. Tady tohle, to jsem hodně dlouho neměl, korny. Černá, bílá čokoláda. Pak zde máme, přátelé, bitters. To se vyplatí. Coca-Cola Orange Vanilka. Ta mě taky chutná, ta je taky dobrá. Taková zvláštní. Tady je i citron, ale proč je tam citron, když je tam napsaný orange? Jako pomeranč, jo, to není citron, to je jako asi pomeranč, vole. Ten debil, soráč, ale to mě musíte omluvit. Dále tady máme 15 000 na vánoční dárky. Slevové kupony. Hele, ale to se popravdě teďka hodí, vzhledem k tomu, jak já se budu stěhovat. Ono někdy ty slevy, jako co se podíváte, tak jsou jako takový slevy, neslevy, ale někdy jako tam jsou nějaké věci. Slevy na sluchátka, na smart home, na televize, na tiskárny, ale hned na začátku jako třeba bylo na elektrické a domácí potřeby a to se teďka teda hodí jak mě, tak Petě. Slevy na velké spotřebiče, litr, jako to popravdě, aha, tady jsou ty kóry, ale to se popravdě hodí, protože oba dva teďka budeme muset s Peťou jako vybavit byt, jako bez srandy, čili papričky, jako tohle není vůbec špatný, Luke, popravdě, protože to využijem, spoustu věcí z toho využijem, co budeme muset žádno kupovat. To jako, ať už se tam hodíte piča, já už něco tam dá, ty vole. Ale tohle se hodí. Další korny, popcorny, další KitKat. Tak, tady nějaký zase burákový máslo. Ono totiž burákový máslo má Peťa strašně ráda, já taky teda, ale Peťa ta by se mohla už rád, tak jako to je úplně super, že pro Peťu ta se aspoň pochut má. Karamel bar, tady, taky dobrutka. Tady Luke, jak mi to balil, tak se neudržel a jedno sežral, ale další lísky. Má Lukáš Kuňa dobrou paměť, nebo nevím, jestli mu to říkal, ale jakože máme ty lísky rádi. Já jsem měl poprvé ty lísky, když jeden kámoš z Anglie mi je přivezl ke mně do fitka. Jsme spolu cvičili, nebo jenom kecali, ale jako by prostě donesl. A říkám, já moc ty budákovi to, přátelé, já jsem to měl s Peťou a my jsme... Nic lepšího v té době, v hubě, ty vole, neměli, jste to úplně milovali. Každopádně, dále tady je tahle čokoláda, to vůbec neznám teda. Tady tuhle čokošku.
Milk čokoláde. Pak tady máme KitKat, další. A blížíme se do finiše, já nechávám to nejlepší nakonec, jo. To nejlepší jako fakt nakonec. Risky mini. Mini minis. Jo, tady tyhle potvory. A poslední risky, tady tohle. Přátelé, úplně poslední věc, ta je jistě určená přímo pro mě. A to je... Je to těžký teda. Já nevím, jestli to vidíte jako dobře, ale ano, je to to, co si myslíte. Je to černý penis, přátelé. Je to černý penis. Lízátko Sweet Erotic Black. Tvrdý bonbon, složení, no jasný jako... Ale je to prostě tvrdý bonbon. Luke, máš u mě slíbenou fotku Peti, jak to lejže. Jo? Nevím, jestli video, ale fotku určitě. Dobře, kávo. A to je, přátelé, všechno. Já na závěr přímo ještě bych chtěl moc poděkovat Lukášovi. On totiž jako jeden z mála ví, co se teďka dělo, protože to nikdo z vás to neví jako aktuálně. Jo? To, co já mám nějaký videa a ty videa si vyndou až po tomhle videu, kdy prostě bohužel ty věci se štěňátkama, bohužel to, že Peťu přepadly, no prostě brutality, a já počítám, že tohle byla jako na 100% právě reakce jako tady na tohle, čož si nesmírně vážím, protože jak říkám, jo, teďka s Peťou si večer nadlábneme a tady to, tohle, no chtěl jsem říct pičovina, je to spíš čurákovina. Jako Peťu rozesměje a na chvilku zapomenem teďka na ty věci. Čas vždycky všechno vyléčí, víte, jak to je, ale vždycky, jak je to nový, aktuální, tak je to nepříjemný. Luke, tobě ještě díky moc, kamaráde. Nic z toho samozřejmě nemusel dělat, já z toho nesmírně vážím. A to bude všechno. Jakýkoliv komentáře, cokoliv po toto video, samozřejmě napište, já si to velice rád přečtu, dejte lajkos, už jenom proto, jak fakt ty vole Lukáše od něj, tak ty vole si to ten like zaslouží. Nějaký komentář, poděkujeme v komentáři k Lukášovi, protože tohle fakt jako, to si nesmírně cením. A teďka fakt jako nejde o mě, že z toho něco já sežeru, ale že to udělá radost Pétě, nějaká ta blbinka večer, když si zobne nějaký ty risky a tohle. Mějte se pěkně a opět u dalšího videa, přátelé. Ahoj. Čau.